Pro 30 dobrovolných hasičů z Karvinska, Ostravska a Slovenska se stal Nový svět ve Stonavě místem pravdy. Členitý terén a náročné disciplíny měly prověřit, jestli a kdo má nárok na titul železný hasič. Určitě by neměl mít bříško, určitě by měl být fyzicky zdatný. Ten, kdo si myslí, že na to má, tak do toho jde. Každý kandidát na titul musel sám roztáhnout 4 proudnice, vyšplhat na věž, vytáhnout na ně 20-kilový barel, spustit se na zem, tam dát 60 ran 8-kilovým kladivem, poté smotat hadici a odnést figurínu do cíle. Teprve tam si mohli borci odpočinout, anebo se zhroutit. Strašně ruky vytěhané z toho. A potom ještě na to běčku a to musíte stále držet a ještě motat, to je strašné. A to všechno v tomto případě za skvělé 2 minuty 20 sekund. Nejrychlejšímu Stonavanovi to trvalo o 24 sekund déle, ale ani on se za svůj výkon, který mu vynesl 10. místo, stydět nemusí. No tak bylo to celé jako hodně šílené, protože vlastně jsem to dělal poprvé bez žádného tréninku a těžké bylo hlavně asi to kladivo tam. A pocity a zážitky, jako si myslím, šílené. No. Právě proto byly v cíli pohotově Samaritánky. Místo ošetřování ran však převážně chladily rozpálené hlavy. Je to náročné, prostě fakt opravdu, vypadá to lehce, ale bohužel je to na síly, na dech, na vydrž. A také na výstroj. Stačilo natáhnout si nevhodné boty nebo rukavice a naděje na titul mizela. Přesto ji nikdo nevzdal. Cílem prošli všichni. Dnešní soutěž dopadla v celku dobře. Počasí neporučíme, bohužel. Díval jsem se jakožto hlavně rozhodčí, jestli byly nějaké problémy. Během závodu mi nikdo neukázal penalizaci. Soutěž dopadla dobře i pro organizátory, kteří se jí hned na poprvé zhostili bez ztráty kytičky. Právě proto ji chtějí příští rok na Novém světě opakovat. A už teď svou účast slíbila i letošní nejlepší trojka. Bronzový Martin Koliba z Mošnova, stříbrný Maroš Slíž z Podvysoké a zlatý, či lépe řečeno železný hasič Rudolf Mališ z Metylovic. A doufám, že příští rok to bylo.